jsme přesně věděli, které věci je potřeba na jednacím řádu změnit a byl to první návrh a to na určitou dlouhou dobu také jeden z posledních, protože jsme zjistili po té, co neprošel zastupitelstvu, že to bude právě velmi těžké, protože od jednacího řádu se vlastně odvíjí to, jakým způsobem to zastupitelstvo vůbec bude jednat. Co je v jednacím řádu důležité? Za prvé, musí stanovovat rozsah a pečlivost vypracování důvodových zpráv k těm jednotlivým předkládaným materiálům. Důvodové zprávy jsou dneska naprostou formalitou na jednání zastupitelstva městské části. Ty materiály jsou odfláknuté ze strany rady. Pokaždé na to upozorňujeme po celá ta dlouhá 4 léta a nikdy nedošlo k žádné nápravě, čili důvodové zprávy jako první věc. Druhá věc, opakovaně opět přes naše stížnosti jsou nám předkládány materiály až u prezence. Proč máme projednávat závažné převody rozsáhlého majetku, zařazovat domy do privatizace, vyřazovat odtamtud jiné na základě materiálů, na jejichž prostudování máme pouze 10 nebo 20 minut před jednáním zastupitelstva, pakliže přijdeme předčasně. Co samozřejmě, to už tady zmíněno bylo, podněty občanů, ale ještě bych to upřesnil, podněty občanů mají se na zastupitelstvu projednávat na začátku. Už to samotné, že občan musí přijít na to zastupitelstvo v době svého pracovního volna, musí si na to vzít velmi často volno v práci, protože zastupitelstvo u nás na Praze 3 konává se většinou od 3 hodin odpoledne, kdy jsou lidé ještě v práci, tak myslím si, že je velmi důležité, aby podněty obyvatel se řešily na začátku, aby nemuseli čekat, až na ně dojde řada v dotazech, připomínkách, interpelacích a dalších na konci toho jednání. Vystupování v diskuzi schvalovat je možné, ale považuji to za naprostou formalitu. Podstatnější, respektive tak tedy to jest před závorkou. Co je ovšem důležité je, aby poté, co vystoupí zastupitelé a vystoupí občané, aby znovu mohli vystoupit zastupitelé. Protože z té diskuze s občany mohou vzniknout nějaké návrhy, ale z hlediska platného zákona je potřeba, aby návrhy si někdo osvojil, aby návrhy předkládali zastupitelé. A pakliže radnice naší městské části vždycky umožní pouze diskuzi nejprve mezi zastupiteli a potom mezi občany, tak cokoliv, co navrhnou občané, nikdy není hlasováno. Tak jestli vám mám teďka sebrat slovo, omlouvám se, protože překročil jste ten limit, který jsem dal těch 3 minut, tak já myslím, že ale jste se vyjádřil jako docela... Můžete ještě poznám Kurdistánu, protože tam těm ostatní věcem... Jedna věta Kurdistánu, klasickou... Problém trošku je, že tady nejsou zástupci ODS, to znamená, že se o tom špatně rozvíjí debata, ne? To je pane kolego, její smůla, já za to nemůžu. Dobře, ale... Jedna poznámka Kurdistánu, nejlepší ilustrace toho, proč je pravda ta věta, kterou řekl pan Sláma o tom, že pan Burda ve skutečnosti určuje, kdo bude na Praze 3 starostou, je to, že jestli jste si zaznamenali, tak teďko je kandidátkou na starostku za ODS jakási paní Vranová. Tato paní Vranová sedí v zastupitelstvu celou tu dobu, co já. Já jsem vůbec nezaznamenal, že v tom zastupitelstvu sedí. Ona totiž za 4 roky neřekla ani slovo. Z věcí veřejných. Nemusíte se vyjadřovat ke všemu, co tady padlo, abychom zase zbytečně neprodlužovali tohleto téma, ale co vás tedy, co pro vás je klíčové a co tady zaznělo v těch dotazech posluchačů? Tak v první řadě je základní věc, která řeší, nebo řešila by současnou situaci, je to, že v zastupitelstvu má většinu jedna jediná politická strana. Ve chvíli, kdy bude zastupitelstvo mít 53%, jakákoliv politická strana, tak je v podstatě jedno, co v těch důvodových zprávách bude napsáno, jestli budou dlouhé nebo krátké, ale prostě i dokonce po tom, co vystoupí občané, prostě se vždycky stane to, jak se ta strana rozhodne. Takže já bych apeloval na občany Prahy 3, aby tomu tak příští volební období nebylo. Nedělá to dobře demokracii v městské části Praha 3, protože ještě máme asi demokracii příliš mladou na to, aby jsme měli jenom jednu jedinou vládnoucí stranu. A to záleží na voličích. To samozřejmě záleží na voličích, proto na ně apeluji. Protože myslím si, že to je právě ten základní problém, proč také můžeme pojmenovávat, že tady jsou některé osoby, které ovládají v podstatě úplně všechno. Prostě proto, že tady je jedna politická strana, která tady vládne. Co se týče hlasování po jménech zastupitelstvu a v radě, samozřejmě, v každém případě je třeba, aby tyto informace byly zveřejněny. Co se týče jednacího řádu, tak
hlasování pro, aby mohli občané vystoupit. Já si myslím, že i s ohledem na to, aby zase nedocházelo ke zbytečným obstrukcím, jestli to má být 10 minut. Na druhou stranu, aby třeba vystupovalo desítky, stovky lidí na zastupitelstvu, pak se neprojedná v podstatě nic. Já si myslím, že nějaké pravidlo by tam být mělo. Na druhou stranu, tak jak bylo řečeno, s předřečníky souhlasím. Je třeba, aby jsme měli, aby jsme dali právo všem občanům vystoupit, například v dvouminutovém limitu a tak, aby opravdu mohli vystoupit všichni na začátku jednání zastupitelstva městské části. Takže na závěr poprosím ženu, paní inženýrko, nějaká reakce k tomu, co tady třeba zaznělo, máte zase teďka výhodu posledního slova vy. Takže já se vrátím k těm parkovacím zónám. My budeme samozřejmě usilovat, aby parkovací zóny byly rozšířeny na celý obvod Prahy 3 a zároveň, aby modré zóny byly v době od 8 do 9 hodin dopoledne do 15-16 hodin odpoledne využívány jako zóny placeného stání. Co se týká hlasování a uveřejňování informací, kdo a jak hlasoval, rozhodně jsme pro, aby se uveřejňovaly jména těch, kteří hlasovali a jakým způsobem. Otázka jednacího řádu, to asi bude předmětem jednání při koncipování zastupitelstva. Faktem je jedna věc, občané by se měli vyjadřovat k daným tématům. Možná by stálo za úvahu, aby každý občan, který chce vystoupit v diskuzi v zastupitelstvu, protože program je znám předem, dal písemné stanovisko a potom se rozvinula diskuze. A co se týká ODS na Praze 3, k tomu můžu říct jenom to, že TOP 09 je asi v Praze jedinou stranou, která reálně ODS může porazit. To jsou silná slova. Já bych teďka poděkoval všem.